me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do. All right, everyone, we're here. Sinking our orbit now. All this trouble over that chunk of rock. Deep space mining is a lucrative business, Ms. Daniels. Aegis 7 is a gold mine, according to Prospector's reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact. So that's Ishimura. Impressive. The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork. Why is it all dark? I don't see any running lights. Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around. USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellyan responding to your distress call. Come in, Ishimura. You're gonna need to boost the signal if our power's low. Yes, we know. Boost the signal. More. Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone. Takže jo, čus lidi, vítám vás u nového videa z Dead Spaceu. Uvidíme, doufám, že to dohraju. Nic. Object edit, nice. No ale jenom, že tam nic nějak nefunguje. Ale proč ne? Tady nic vidět nemůžu. Můžu tohle. Hm.
Да. Takový jolu tu tady. Nemůžu. To nejde. Jo, přesně proto nosím helmu. Ty běžíš jak nápracený kačer. Otravu, otevírám dveře. Takový výtahy mám rád. Ale neotravuj s tím! Jak ti mám asi pomoct, vole, piče, ale je... Já bych ti pomohl, ale... Už to nejde otevřít. Zašutnout. Zdravím drefit. Reload. Musím správně mířit. Hotovo. Počkej. Options. To je mrdá, vole.
dovolá, ale chci trošičku zvýšit to, že jsem jako takhle. To máš špatný. Tady někde nějaká svině určitě bude. No X jsem ne, nebo kontrola. Zrovna moc nechce. Ale je tady saving station. Tady si to savenu. Je tam stejně hovno, nevím co řešit. Mě strašně líbí. Pokud si dobře pamatuju, tak stejně musím semka.
Is he? Stand by. O, dobrze. Nemůžu si už vylepšit nějakou zbraně. Zeskoč dolů. Už jsme se setkali. Kuk. Už jsem zpátky dál. Já jsem musel trefit, že? Můžeš převít, prosím. Že to bude tak lehký. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Tam jsem nechtěl jít. Tak si to tu save nám. Da-da-da. Prosím, nahoru. Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay. Hazaki, yo! This is Yasuo, motherfucker! Yasuo is here. Blast your things! Jsem to tam dal, tak prej, o, 3 hodiny. Později. Je tady pár, je, chlapců. No já jsem jeden z vás, kámo, já jsem taký. Zlej tyrán. No do doru. Prochu. Je
Nemáme peníze. A kámo, zrovna jsem chtěl přebít, víš to? Ještě někdo vnosím, určitě jo. Tady výbušný barel, takže tady bude někdo OP. Hodně výbušných barelů, takže tady bude někdo hodně OP. Mám klíč. Pusuje to, ukaž se. Jako dobře se tady zmasila pusu, ale kde seš? Jdu powernout. Moje teď. Ten power note. Teď je damage. Už nemám nody. Board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online. Stupid, no, that's what I'm murdering. Okay. Very good, it's not working. Tady jo, nové, budu přebít, jo! No boje. Tady nějaký děličko, šup, stavej. Takový to, kámo, čau,
tady předtím to než, jo, to nikdo nebude. Ahoj. Jsiš prachy nábojku. Už vyšerbíte mě. Tady, tak to bych chtěl rychle. Jdeme kas tady nějaká skřínka. Tak už jí. The quarantine just lifted. Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there. If we live that long... You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going your to die up here. Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other? No, problem. Just get us out of here alive. To tady rád pro jistotu uložím, ať nemusím chodit daleko. To je to, jak zbobělec hraju na střední. Kam pak? Kuky. Tak už dnesko... Tady bude. Fakt tady prší? Co by voda teď mám? Divný. Jmenuji se Isaac a jsem opravář. Čau kamo, jsem Isaac a jsem opravář. Už jsem Isaac a jsem opravář. Isaac, we made it to the bridge. It's a nightmare up here. No survivors. We're going to try to get to the command computer. Wish us luck. Já jsem Isaac a jsem opravář. Žulky. Co
Známe Isaac a všechno spraví. Známe Isaac a šikulu. Tak pojď, sledu. No je takhle blízko ke mně. Ti dovolili tak blízko ke mně, ale ne? Kolik mám ještě? Hýlu. Ještě jeden malej, pak dva velký. Jmenuji se Isaac a jsem opravář. Ale já jsem... Isaac, až jsem opravář. To asi lepící páska nespraví, čo kámo. Another one. What the hell is happening down there? What happened to the shuttle? That was our ride home. It's the only way off the ship. Kendra. No, Hammond! This changes everything! Just let me think. Can you access the command computer? It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them. Well, where's the captain? Here he is. Captain Benjamin Mathias. Location? Med lab. Status? Deceased. What? How? I can't access that information. Find the captain, and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open. Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck, and find that rig as fast as you can. What was that? Oh, there's no way. Kolik tu jsem ještě tady pobyl? Isaac všechno spraví. Jsem Isaac Šikula. Pojedeme dolů. Pojedeme z kopce. Ahoj. Oh, tady je tak cesta. Oh, tady je to open. Záchod. No, tak si jdeme zapně. Jemnej hlas v mojej hlavě. Max load. Mám něco spravit. Takže jednou ho spravím, jo? O, opravím. Já už si vypadám líp. Já jsem Isaac Šikula. Mám 32 nábojů navíc. Nech víc šetřit. Když jsem tady. Shop. No, ale stačit. Díky. Schválně, jestli dokáže dohrát hru s jednou zbraní. Hm.
Ano, ano, jdu, jo. Na rek potřebuji tak, jo. Jdu. LT. Jdu. LT, LT, LT. Pustí. Nemám noudy. Jdem vydělávat na noudy. Nebo hledat noudy. Čekat, nebude to tady něco kultu. Má to, že ne. Tak letíme dál. Je semka. Jo. New rights.